Ahoj děti, podíváme se na stranu 63, cvičení 1. Přečteme si zadání. Určete, kolik kostek chybí k dokončení kvádru v daném směru. Takže já si prohlížím stavbu v úloze A, vidím tady dokončený kvádr, ale když jsem se mrknul tady na úlohu B a na tu stavbu, tak je úplně totožná. Takže vlastně vy budete pracovat s úplně totožnou stavbou, takže když si ji postavíte, tak budete mít potom důkaz, o tom, že jste spočítali ty krychličky na doplnění kvádru správně. Tak a my se na tu stavbu podíváme z vrchu. Tak tady je sloupec A, odpovídá tady tomu políčku v té síti a je vidět, že tady, to je tady to vzadu, takže tam nic nechybí. Takže my máme doplňovat, kolik chybí a tady nechybí nic. No, tady vedle, no, tady je doplněna, ale tady stojí jedna, takže sem bych dal ještě jednu a tady, takový tady ten růžek, takže tady do toho sloupečku taky, to, takže to mám tyhle ty dvě žluté doplněné a tady na rohu nechybí nic. Tak, jdeme do téhleté řady, tady budeme doplňovat a budeme doplňovat po jedné, tady, tady, tady a tady. Tak. Tady ten roh ten je kompletní, stejně jako tenhle, ten, ale tady vidím zepředu, že chybí dvě. No, takže kolik celkem doplníme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 10. Krychliček doplním a teď se na tu samou stavbu podívám zepředu. Tak, Ačko tak to je tahle ta řada. Tady chybí tenhle ten prostřední, tenhle. Takže to je tady jedna. A pod tím je ta řada kompletní, takže nula. Jdeme tady nahoře, to je tato řada, tam chybí tři. A pod ní jenom tady jedna, nad ní tady ty tři. A tady chybí tahle ta čelní, a tady je to vlastně podobné jako tam tady vlevo, ta prostřední, takže jedna a dole je to všechno. Mělo by to být pořád stejně chybějících krychliček, takže jedna, dva, tři, čtyři a šest rovná se deset. Tak, dáme řešení. Jo, já jsem to tady přesto namaloval, ale desítku si pamatuju. Takže tady chybí 10 kostek, takže to máme dobře. No ale ještě je jeden směr, Můžeme se na to podívat takhle z boku, takže to si můžete udělat ještě navíc. Tak. Podíváme se na úlohu C a D. Takže tohle si můžete postavit. Zkuste to sami, vypněte si video a já vám za chvíli ukážu správný výsledek. Tak, Vypíne, vypínejte. No a kdo si znovu pustil video, aby si zkontroloval svoje řešení, tak tady je správné řešení. No a k tomu si můžete ještě přidělat další úlohu, protože tady je to boční pohled, tohle horní a ten čelní ze předu si můžete ještě udělat navíc a dopočítat se musíte ale stále k 18 kostičkám.